Tak teď jsem volal do účtárny a zjistil jsem, teda minulý rok jsem měl hrubý příjem jako poslanec, který není ve výboru žádném, takže nečerpám další věci a čerpám minimálně ty náhrady. Jsem měl 1 664 300 hrubého, z toho byly daně 249 645 a měl jsem čistého 1 414 655, takže průměrný plat 117 888 čistého. Mimochodem jsem jediný český politik, který zveřejnil své daňové přiznání od roku 1996 do roku 2016 v rámci vymyšlené aféry s dluhopisami. Dluhopisy. Jo, to byla dvojka, Kalousek, Sobotka, který to odhlasovali, použili proti Babišovi. Takže by bylo fajn, kdyby všichni řekli, jaký mají ten příjem. A ti, kteří kritizovali to jídlo, prosím vás, takže já jsem byl 7,5 roku ve vládě, stravoval jsem se na úřadě vlády, všechno jsem si platil. Zeptejte se ministrů a vedení sněmovny, jestli si platí obědy. Byla zajímavá informace. To je ta solidarita. Ještě jsem dohledal to expertné, takže já zaměstnávám jedného asistenta, ten dostává 50 500, celkově to stálo minulý rok 606 000 a plus se podílejím na expertech klubu, tam jsem zaplatil 216 987, to je 18 082. Takže rekapitulace, já mám čistého 117 888, za minulý rok, samozřejmě od vstupu do politiky posílám všechny samoživitelkám, tam jsem si nenechal ani korunu, a 68 582 jsou náklady jako poslance Andreje Babiše na asistenta a podíl na expertech na klubu. Takže kdyby to takhle zveřejnili všichni poslanci, tak mohlo by to být zajímavé. A to jsem jeden a jsem přesvědčen, že toho čerpám nejméně ze všech hlediska možností čerpání.